tam nesmí být ani ty stromy, že jo, tam by mělo být teoreticky. Tahle byla hezká. Já, štřih, no, než se tam dostane ten teta. Takhle, jasně, než se tam dostane. A štřih, no. Tak Jo, to si myslím, že bylo ono. A stop. No, dobrý. Tak. Tak co, jaká bude letos medovina? Úžasná. Nic není. Já jsem to hrál, já jsem herec. Trubku.